A ty taky ne? Já taky ne, já si večer pojedu do Páčku. To se dlouho vrazí, pokud bylo všude byli. Ty jsi autem nebo na koloběžce? Já jsem autem, jak si čel. Cože? Petr tequila. Ne, oni to... Máš něco dobrýho? Jednou za 2 týdny. Nebo dobrý apku. Chceš? Tak přijdeš někdy bez. No tak jak přijdeš? Se mnou je to těžký bez auta, víš? Jak je závislá. Pěkně, pěkně, dobře. Dobře. A už šup. Dobrý, má tam. Martin, dobře. Pozoruju poslední 3 zápasy, ty první poločasy naši mají nic moc a pak jako začnou hrát. Nedá se říct, že měl lepší fyzičku, že? Že vidím, nemám pocit, že jako se fyzičkou jsou na štíru. Jako. Ale mají chuť teda, mají chuť. Jo. No to bojovně. Chotyně se to jmenuje, jsem si zkoumal. Jak? Chotyně, to je 20 km, 15 km za Liberce. A měl jsem strach, že ten autobus tam ani nevěde, ty vole. Tam byla taková silnice pro jedno auto, ty vole. Tam na hřišti plivneš a podle větru ti to spadlo do Německa nebo do Polska. Aha, dobrý. Trojmezí, jo? Jo, šli jsme říkali, je penzion, jdeme tam vlezit, na nás byl borec, ze pse, tady kurva děláte. Kam penzion, tak jdeme na jídlo, ne, ty vole. No. Tady to udělat, co to nefunguje. Ale fakt jako obec, tyjo, tak 30-40 čísel, jako. Aha. Ale mají pěkný hřiště. Pěkný hřiště. Počítají ty 4 jako navíc body potom, takhle z toho. Když položou 4krát, 4 bitky, tak mají bonusové platy. Pak je tam ještě ofenzivní bod, bych řekl. Dobře, kufájí. Národní... Ještě můžu mít, kdyby návali, tak mají nějakou ještě bod za to, že nějaké výsledky na ale to nevím, ale to, jako to nevím, jak to počítá, jako já tady těchto... Právě, když prohráš umí a 8, tak máš další, no? Když dají 4 5 a prohráš, můžou za první 2 body. 4 4 za vítězství, plus se dají za 5.
pětky. Aha. Ty vole. Odpadající list. Signál. Ale to, máš ho. A balovat od něho. Nemají. Tak si udělej dolů s ním a druhý tam. Nemají to roztažený dostatečně, ale to zapli ho dobře, čas. To tahá za dres, to se nesmí. By mu ho mohlo roztrhnout pěkně. Out, píská. Vletěl do tyčky. To byl s nohama na vrchu, nebyl na zemi. Vletěl do toho, do praporku, nohama, Ale nebyl, no. Takové je součást trojkoviště, a čtvrtkoviště a pětkoviště. To neměl být. Dušane, dneska už pětkoviště. Ano, já říkám. Říkal jsem všechny možný. Ale ty jsi dobu jsem skákal. Počkej, uznal to? Já si myslím, že uznal to, jo. Byl ve vzduchu. Jo. Říkal, že mu to ještě vedle, jako skladal ty nohy, tak mu ještě zvedl. No. Ještě mu pomohl. Takže jo, dobré, jo. Byl to pískal? No, tak už je Štěpáček. Co? Štěpáček. Přece hodinu má 3 prdele peněz, tak on si nebyl učit spát, že zaplatil ty. Ale možná ty rodiči málo zase, víš? Nežral Moravy nesmí něco, co si. Video, Jeden je a ten to radši, ten to originálně nepískal. dobře, radši. Víš, který ho myslím? Jak Bedna říká. Ne, toho ne. Ne, Jaru ne. Co? Sifona. Teď to sice pískal do těho Takže 30, jo? 30 k 0? Nás nedokopala to už Petr nekope, Peťa teda, a ještě Petr. Buď to kope Peťa nebo Gajdy. 15. Jo, říkám teda. Ale no, to vkládala i teďka. Ale jo, dobře. Dobře, zachytě. Mají chuť do hry. Dobře, ale teď to, ne, drží to, já jsem se to pustil už. Dobrý. No to jak to už hraje dlouho, tak to teďka zvládnu, fajn. Ale. Česko chytají tam na rukou, já vím, Jako je fakt, že ty hraješ 14, tak na obvodu se nás to padalo jak svině. Tady, Nesoustředí nebo špatný ty. ty nevím, jestli to třeba není hodný. A i Pavel Sirově říká, tohle, jak jim to padá, to je strašný. Nevím, kde tam ten bod s tím hlavním bílým vousem. Mě zdravila, ono vidno, to je... To je pozdě. Dobře. Skrumáš, a nesmí mu to vyrvat ten balon. Byl, že ostal na zem, když se podíval v rukou, tak podíval. To je dobrý kop v tom autu. No, Je tam. Ano. Tak, co pomezní? Kaže, co hlavní ukáže? Pomezní ví ho, jako ví, asi ví. To je jako taková
Dobrá podpora toho útočného rugby, ano. To beru, jako to je fakt dobrý. No. To je k nám mají. No, ale nemá podporu. Počkej, jak křivý, nebo co? To mě to půjde. Jak to vlastně jmenuje celý jménem? Ten náš. Jo, Dan Němec. Dan nebo Dan Němec? Nevíš, Dan Němec. Dan Němec. Ale je z Moravic. My z Olomouce. Slovenský reprezentant. Jo. To dávají dovnitř. Nejvíce na tom pravdě je to 1000. 150. Je proti 3, to tam nekontroluje. A jenom to pust. A jenom to pust. To nejde, jak to pustí. Marcelo taky chutná. Tak díval. Redl včera měli prášně, dneska, že měli být včera na plese pre všechno, protože u hasičů. Byl taky. To jsem taky jednou byl, no. Ale to tam jsou veselý plesy. Jo, jsou. To na tom kole zvěděl, ten kole. Jak jsem byl na to Plzeň, tak ještě na sebe zase zvěděl, jak to je. No a na plese jsem se potkal tady s tím, no to konec. Ty vole, Gajdy, to by to dneska nejde. Vy tam Erik mohl pustit toho, jak se říká, se jmenuje, ten Kuba? Kuba, nebo Kubu tam. Tohle stavu bych tam poslal. A Jiríšu bych tam poslal, půjde určitě i Vladan. Asi by měli, no, mohli. To jsou, Tak jako Vladan je po zranění, teďka z Liberce, Ryša je vlastně úplně začátečník, novej a má nevím, Kuba myslím taky. A co až aspoň ťukají teďka už jako v vozovkách. Nevím, kopal, Nekopl. A to zase kopal teďka zase ten zrak. jo, Gajdy, ale Gajdy kope dobře, jako jo. Dneska mu to prostě nejde, no. Nejde. Byl tam aj Cože? Je udal vnukovi, že Poslouchej, že k tomu vnukovi, na tím starým manželství. říkal, že mám pravdu. Ano, to když bráš, já chodím to, který se teď budete poslouchy, tak já třeba pátek nemám síl na to jedno. Nemám přesně. Prostě nemám fyzicky na to, abych dělal na to na to. Ta vůle, chybí. Ne síla. Síla chybí. teď to tak šolichá. Já jsem si pořídil protokolo s motorem. Můžu tě říct, tak spokojené jsou. Fuj! Fuj, bráče, fuj! Ne, já ti něco řeknu. Co?
Když tam dáš trošku ještě, dáš si jedeš jakoby švihem, tak se dostaneš na to 120 a můžu tě říct, když tak jedeš hodinu v kuse. Já mám jenom se na to kolo podívat. Tu frekvenci nenejde, já potřebuju na svůj jezdit. Já tu frekvenci, abych šlapal a nic. Škoda. To vůbec není pro mě. No, je celkem vyplatí. No, není to normálně, není to přirozený vůbec. Není. Jako taky jsem dřív jezdil těžký převody a teďka už prostě si dám lepší všechno na Čišovic. Jo, teda 1:1. Tak kašpárka ne. Kašpárek je až do kopce. Kašpárek je až do kopce, jak se překládá. To je jak tak 100 stupňů a víc. A zatím. Možná až vůbec nebudu moc chodit. Tak si to má... Tak si to nechá na to, že lehce budu postavičovat. Já jsem měl jeden, pak se byli předu, 4 nebo 5 let. Na tom jsem vyšlapal všechno. Co jsem dovedl za zvířata? Dělají bordel a jsme podáme, to je dobře. Ahoj, Kardo. Ahoj. Můžeme namocovat. Postaví to pouště. Protože to dá víc, než když tam jako, já protože já myslím, těžký třeba víc zapustá. Tak když tam to Já jedu na polu, viděli podát dom dole. To jedu na polu. Autobusem. Já na kole. A může, přes bystrovaný, to je úplně. Ale tyhle zpátky, byli úplně v těch částech. Na to bych si to taky šel, bude ten kousek, spadne a vy tam ten kousek. To se mi pěška takové těžké. To se mi tím nerozdychali. No oni soupeři střídají. Tam se rozklíčuje. Volte vás asi. Mě odstavili pokoji. Vyspíkala se zavítala. To je posilovně z toho kecají? Ne, jsme se potkávali, jsme se posilovali. Doufám, že to lepší bylo. Božíš, proč ho nesložijou? No, tak jo, dobře, dobře. Ale teď dobrý, ale už ne. A ten mu to vypadlo. Eriku, servího na to nošení, kurňa. Ne, je pozdě. Je taky pocit. Eriku, koučuj to, kurňa! Jožiku, Nemá být čeho nervózní. a je správně, že nespokojený. Kdyby byl spokojený, tak Jsem zasadil tu konstruktivní kritiku. Po které všetci volají.
šup. Musel, ne, tam dostat znovu Si neurodil. Pěkně potom zajímavě se snaží při tom hrání ten balon postaven na svou stranu. Zase je to hodnocení, že jo. 40? 40, ale Už to nebolí? Už dojde ke střídání konečně? No, už jo. A teď tak... Rozliším ho dál. Neví, ale... A to taky, to je taky nějaká novinka. Je to musí až nosit tomu možná, že tady nemá ty... Ne. pomozní. Ne? Ne, teďka rozliším dáváš ty jako střídací lístek, že se střídá. Tak já tohle dělám. Už jsem musel podívat, jako to přečíst si nové pravidla, nebo upravit pravidel. Ty vole, tam mám pocit, že to na valné hromadě Rugby unie schvaluje pořád nějaké změny pravidel. Už se nesmí říkat mužstvo. Ne, Družstvo. družstvo, ano, to jsou, ale tak... Jako takhle. Teď... Snad bych očím bral jako jediná věc. Co? Že to bych očím byla taková jakoby normální úprava, jako že mužstvo, jako... Chlapek stejně žensky nehrajou. No jasně, no. Jasný, to akorát v těch mládežnických, ne, do kolika roku to můžou být teďka. U 14 ještě hrajou holky. Ještě u 14, jo. A oni potom přicházejí na U15 do dívek. Proto jiné to by víc gauty. Ale zatknou, nezatkli, ale jak myslí to? Dobře, to rozběhne, tak. Tomu úkolu a ještě to stačí. Přihrát vzadu. A co ten? Uteče, neuteče, podpora, nepodpora. Jo, podpora je, pěkná mlinovka. Nehraje dobře na té mlinovce. Jo, ježiš, to byla jak dělová koule, že? Padám. Kurleňa. Dobře. Ale škoda, bylo mu to přímo do ruch, nedívá se. A předou, no. A nesložil ho, dalšího nesložil. To jsou zápasy, kurva, no. A co povedek na ten se dobře skládá. Blbý přestupek, zbytečný přestupek. Hej! No! A ty zapomněli na podporu. Spoluhráči. Ale pěkně, udělali hodně metrů teďka. A tady se to dávali skoro. Kdyby čestný bod? Ne. Au, dobře. Jaký chutnají šišně, prosím tě, dobrý. Jsi zapomněla. Jakou obranou akci ukážou teďka? Uvidíš. Sám to nevím. Sám to nevíš, už. Všechno už předvedli, já už se budou jenom opakovat. Já s nima netrénuju, tak já nevím.
dobrý, dívej se. Lásil toho máme auto. To krátkého máme. No. Ne, to nebylo, to má asi Ale bylo to málo, bylo to teda za půl. nebylo to málo jsme pozorně, ale pro rolníky. Ne, to bylo To se umí opřít do toho jiná. Pola Ferne drum zelená. No, ale dívej se na to. Ten to vyhrál. Dobrá obrana teď, zatím, jo. A tam si takhle šli dohromady. Ale jak jim to dá pro mě to pěkně. A máme my. Je to dobrý, ale... To nemají jináčího kopáče, to musí kopat vždycky mlinovka. Až budete dělat, až ty s něho bude dělat rozbor toho utkání, to připomeň. To mají tam mlinovku, která kope. Já vím. Nebo coluje. Ale Dušané, klidně ti udělám nějaký video vstup do toho. Jako. To bylo tečovaný, ale. Přivej. Tak se srovnal. Tak, mlinek. Kdybys měl to, jak jsem měl, bych se nepovedl. Párkrát to bylo úplně rovný. No tak a pošle tam ještě nějaký to, další na střed, nebo už to nechávat tam. Ediku, využij to, když tolik vedeš. No. Tam schladnou. Mě to přestane bavit tam. Pěkně to dává, moc pěkně to dává. Jak to dají opatřit? Na jednu stranu. Chtělo by to ještě dát. Uportovat tam můžu. Dobrý. Jo. Je to dělová kůle potom. Řekni si, no tak viděl jsem ho běžet jenom jednou. Takže jako sleduju, já sleduju všechno. A když mi tu druhou českou, tak uvidím úplně něco. Jirka se na tom YouTube dívá, má tu tušku nainstalovanou, víš, jo? Pěkně. Dobrý. Pojď. Vytlačí ho, no. Nikdo to nečekal, že bude tak šikovný. Nedá paní, jak se dá tak ruku za druhou rukou. Když je taky tak daleko, to taky samozřejmě. To jsem si vzal i komunikací. Tak teď mi konečně. Musíš to taky dopořit. To pěkně a byl to třeba nebyl, šlo to dozadu, poskládají to, dobře, ten to měl překročit, nepřekročil a tak tam byl nějaký to, drží víc, dobře, no. Ty tak se snažil nějaký technické, ale vím tu pětku přále. Jenom to rozváž. Jo. Předost. Tady no. Už jsem to taky viděl. A to Adam, to byl předost. Všechno vím, ale to byl. Asi jo.
No tak je jít. Jo, tam musí, tam musí. О, да, как потом это пришло. Na časou sotko. To se mě týká. Ještě se si nepřiplil, jo? Ne, že udělal pinga, jak byl myslím, že byl na ulici. Já tam určitě dělám pinga, Jo, no. to mi týká. Takže tam nikdo to napadlo mě prostě. Ty ta skleroza, to je si. No nic to hrozné, já jsem přece někde tam nekamarádi. Nezamátím, když to pěkná baba, to si baba. Tady jde chlap. Ten má jenom nositelný ruku. To zase poležíte. Přesně to. Už se dolevá. Co jí vyhráváš? Co jí vyhráváš? Protože dneska nefouká, ale je chladně. Je, určitě. Když jdete dolů, tak už půjdete. Kdyby začali tak, bude konec. Necelých 10 minut. Možná 8. Naši každý 5 krát kapat. Kolik to vlastně je? A mi vyšla 4 hodiny 48 minut. To mám být. To je možný. To jsou takový jednoduchý počty. Hodně hodně. Tak to je 5 dní tady. Ty to bylo ty věci. A co ty druhý počty 3 týdny. Tak, co s tím nadělali? Dobře, dávej! Dávej! No, ty vole, to je sestěna fora. Pěkně teda. Dobrý, klíčky. Peťa, no. Budeme tak, no, na to zpátky. Jseš frajer, no, víš, jak. Nové Ríša. A to bych musel být v jeho stopě, aby jsme tu francouzskou mohli. Já takhle, že tu udělá klíčky. Zašli tam, tak. Dobře to položil. Dobře to položil. Tak jednoduchý to je. Musí být to fakt rychlejší než on. Teď tě budeš 30 minut. Tak to bylo pěkná klička. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znám. To je jako nejlepší Tak akce. 3-4 minuty. Nejlepší akce víkendu. Tam někam na Facebook.
A ty jsi vůbec na Facebooku? To už mě překvapí, že psal na tom WhatsAppu jako. Na WhatsAppu svůj, jako to aspoň to. A tak my víme, že ty jsi progresivní člověk, jako to, o tom tady nikdo nepochybuje. Něčem. Pěkný kop, pane. Pojď, Ríšo. Dobře. Ty Peťo. Škoda, pěkně tam rozhazovali si. Tak výhoda co? Výhoda nebo nevýhoda? Nebo hotovo. Nesmím, jsou jde s nulou. Zachránil to. Někdo další to zachránil, jsou tam vlety do toho samého toho původu, ale podpora tam byla pěkný zase. Dobře, tak si složí balon na něho. Mohl, nemohl, nevím. Ale tam Uzeber, kurňa, Adame, Jozo v rukách. Možná, že vydali. Čestnou. Ne, nebo jo? Jo, čisté. O 3 minuty teda mě zastačí. Jo. Oni ho vlastně zavesli do toho měru. Oni si spadnou na zem, to bylo Dáme jako křídelní hru. to není špatné. Já na rozdíl od vás můžu písat do stránky. Ani pálky. To bylo moc. Kdo bude mít takovou nebo? Dobře, drž ho! Ty mu hodně podobně. Jasně. Výjimečně špatně přidal, a teď se tam dobře rozběhnou. Jsem mě zkazil celý lístek. Má 50. Nic, borci, bolí, běte se. Počkej, oni přijdou poděkovat sem zase. Naše neurčitě, předčasně. Nebudu takové zbaběle. No, máš čas? Máš. Táhle ještě chvíli počkej, nám přijdou poděkovat, tak my zapleskáme ještě. Ještě počkej 2 minuty. No tak, aspoň. Nespěchej tak. A proč tam nejseš konec konců? Aspoň někdy slušnej. To ti nechce, nebo co? No, tam nejseš, jestli ti nechce. No co no? Trochu se protáhnout. Nějaký žebra si nechat narazit a tak. Pojď nahoru. No tak dobrý, tak běž no. Za dlouho přijdeš.
Není. 15-20 minut stačí. Přesně ve 4. No. Tak já půjdu ještě k autu. Já valím, věřte se. Jo? Já ještě nezdá. Tak se uznu. No, kdyby příští týden, tak se tě ozvu, jo? Já řeknu Bráškovi, a něco bychom mohli vymyslet. No, určitě. Yeah.